připravit s kolegy drobnou prezentaci na téma obecní policie v České republice. V té prezentaci je samozřejmě něco legislativy, něco čísel a samozřejmě něco nějakých názorů a závěrů. Samozřejmě ani ti, kteří tvořili tuto prezentaci, nemají patent na rozum a samozřejmě neexistuje úplně objektivní pravda, takže samozřejmě ty názory a závěry této prezentace jsou víceméně názory a závěry tvůrců, nikoliv samozřejmě nemůžeme to brát jako samo objektivní pravdu, neměnou a tak dále. Je to samozřejmě věc, o které potom můžeme nějakým způsobem diskutovat a ta diskuze se může vyvíjet i do budoucna. Já bych si dovolil posunout tu bednu, protože určitě kabel byl příliš napnutý. Takže obecní policie v České republice. Kluci, nejde. Levý tlačítko. Jo. Trošku jsem si pomohl, nebo pomohli jsme si definicí z Wikipedie, protože internet nás obklopuje. Takže obecní policie je definována jako orgán moci ve vybraných státech. V některých státech není to samozřejmě všude, který se liší od klasického policejního sboru tím, že je řízen a placen z municipalitního rozpočtu, nikoliv ze státního. Wikipedie dále nám říká, že městská policie mívá nižší míru oprávnění ve své činnosti než policie státní. V České republice máme městskou policii víceméně od roku 1992. Ten zákon, kterým byla nějakým způsobem její činnost umožněna, je zákon 553 z roku 1991. A je potřeba se zamyslet, proč vlastně tato instituce u nás v České republice nebo v tehdejším Československu vznikla. Po listopadových změnách v roce 1989 došlo k určitému krizovému vývoji v oblasti bezpečnosti v České republice. Samozřejmě mělo to řadu vlivů. Jedním z vlivů byla ztráta respektu obyvatelstva k víceméně k policii, tehdejšímu sboru národní bezpečnosti, protože pochopitelně tento sbor se zprofanoval svojí politickou angažovaností na podporu komunistického režimu. Následovala po těch revolučních změnách následovala samozřejmě řada prověrek, čistek, a ten sbor byl znechucen, zasažen těmito čistkami. Přicházeli noví příslušníci sboru národní bezpečnosti, kteří buď neměli žádné zkušenosti s bezpečnostní prací, anebo to byli příslušníci, kteří byli nuceni v rámci čistek 70. let odejít od sboru. To znamená, již ztratili kontakt s tím topem bezpečnostní práce, který samozřejmě v tom roce 89 byl jinde než v roce 1970, když odcházeli. Dalším velice negativním vlivem na bezpečnostní situaci v České republice byla velmi rozsáhlá plošná amnestie pana prezidenta Havla, který propustil asi 20 000 kriminálníků a pustil to na lid. A pochopitelně stalo se, že třeba tady v Praze jsme měli enklávy území, kde prakticky zákon přestal platit. Dále samozřejmě v rámci demokratických změn ve společnosti došlo ke zrušení paragrafu 203 trestního zákona, který samozřejmě doteďka je o něm mezi právníky vedena diskuze a bylo to takzvané příživnictví, to znamená, bylo to víceméně stanovení povinnosti živit se prací. Samozřejmě my jako svobodní se na to díváme z toho svobodného pohledu, to znamená, že každý by si měl mít možnost dělat, co uzná za vhodné. Ale samozřejmě existují názory, které říkají, že svoboda je pro mnohé velmi těžké břemeno a že bychom se měli zamýšlet nad tím, že toto břemeno je taky potřeba nést a ne úplně každý je schopen ho donést až do konce. Další samozřejmě vlivy, které neměly úplně domácí původ, bylo důsledek otevření hranic a tím pádem import organizovaného zločinu, zejména ze zemí bývalého Sovětského svazu, kdy začaly na našem území působit mafiánské skupiny z jejich prací nebo z jejich činností dosud policie a tehdejší sbor národní bezpečnosti neměl dostatečné zkušenosti, nevěděl si rady a nebyl schopen dostatečně toto prostředí infiltrovat.
Samozřejmě listopadové změny si vyžádaly i zásah do činnosti tehdejší prokuratury, nyní se to jmenuje státní zastupitelství a soudů, a samozřejmě ti pracovníci těchto organizací neměli zase zkušenost, nebo nevěděli si rady, co v této svobodné společnosti, která vznikala a tvořila se, jak se chovat, a samozřejmě řada jednání, která by v minulosti před tím rokem 89 byla jednoznačně označována za trestnou činnost, zůstávala nepotrestána. Tyto vlivy, nevím, jestli jsou vyčteny úplně všechny, měly za následek samozřejmě velice nekontrolovatelný růst kriminality, pokles oběsnosti, trestné činnosti a řada občanů začala ztrácet jaksi pocit bezpečnosti. Takže ve srovnání s tím rokem, nebo s tou obcím obdobím před rokem 89, kdy ten bezpečnostní sbor až na politické excesy samozřejmě, které byly příčinou té ztráty jeho prestiže, a excesy, kdy si nebyl schopen z přirozených důvodů poradit s trestnou činností, která se odvíjela zejména od víceméně neexistence trhu, kdy víceméně, dáme vexl, že jo, obchodování s valutami a tak dále, tato drobná hospodařina, tak samozřejmě tam byla ta tehdejší bezpečnost bezmocná. Ale jinak, ta tehdejší bezpečnost pracovala víceméně poměrně dobře, ta objasněnost trestné činnosti, prakticky všech typů trestné činnosti, byla na evropské špičce. Takže samozřejmě toto všechno končilo a ve společnosti se ozvaly hlasy na to, jednoduše vyřešit nesmírně složitý společenský problém. A víceméně to návrh a následné schválení zákona 553/91 sbírky je právě takovéto neexistující jednoduché řešení velice složitého společenského problému. Odůvodňování toho zákona bylo návratem k tradicím první republiky, kdy existovaly jakési obecní policie, ale samozřejmě to není úplně pravda, kdo studoval dějiny bezpečnostních sborů v České republice, v Česku, nebo na našem historickém území, tak ví, že policie na tomto území vždycky byla státní, byl to sbor uniformované bezpečnosti a sbor neuniformované stráže bezpečnosti, takže to byla ta kriminálka, ta dopravka a pořádková. To bylo ve městech a samozřejmě na venkově působilo četnictvo. A ty skutečné městské nebo obecní komunální policie byly vcelku zanedbatelné, šlo většinou vesměs o neozbrojené sbory takových přísluh pohůnků v rámci radnic a vcelku to nějaký velký význam po zaté první republiky nemělo. Důsledkem toho schválení toho zákona bylo poměrně velké negativum, že Československo tehdejší, nebo teďka už Česká republika, přišla o jednotný bezpečnostní sbor a jednotný bezpečnostní sbor do té doby víceméně byl předmětem závisti států, kteří tento bezpečnostní sbor neměli, jako je Rakousko, Francie, Itálie, protože jednotný bezpečnostní sbor je účinný, efektivní, levný a samozřejmě je schopen jednotného velení, nebo je pod jednotným velením, to znamená nějakým způsobem funguje lépe než ty bezpečnostní sbory, které jsou rozčištěny po tom státě. Samozřejmě zákon 553 stanoví městské policii oprávnění povinnosti, které se v řadě případů duplikují s oprávněními a povinnostmi policie České republiky. Považujeme to za exces určitý, protože pochopitelně v normální zemi by určitou činnost správní, represivní měla vždycky řešit jedna k tomu určená složka. Je to, jako by jsme říkali policajtům, že mají taky bokem ještě hasit požáry a dali jim třeba cisterničku na auto, prostě, jo, nebo že hasiči mají zase potlačovat demonstraci, nebo mají řešit dopravní nehody. Prostě je to duplikování, které jaksi by nemělo v normální moderní zemi existovat. Samozřejmě tento trend, nebo schválení zákona 553 a to následné tvoření obecních policií, mělo i své odpůrce a nejvýznamnějším z těchto odpůrců byl generál Radislav Charvát, bývalý ředitel krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. Bohužel tento důstojník a skutečně odborník na bezpečnost par excellence, před kterým smekají všichni policajti,
tak zemřel předčasně asi ve věku 54 let v roku 2002. Tento víceméně názory generála Charváta byly takové, že obecní policie nemá existovat, má dojít víceméně k selektování jedinců schopných služby u policie České republiky, kam mají být převedeni a zbytek se má zrušit. Samozřejmě schválení zákona 553/1991 sbírky mělo své důsledky, ten vývoj na tu bezpečnostní situaci i statistiky, když vezmete z té doby, tak k žádnému zlomu nedošlo, že by poklesla kriminalita nebo něco, protože to většinou poklesne kriminalita, tak je to, protože se zvýší hranice jaksi financí pro trestný čin, že něco podobného, ale není to o tom, že by ta policie nějakým způsobem začala fungovat, nedej pánbu, městská policie začala fungovat a spíš vždycky od začátku ta městská policie spíš toho občana obtěžovala, než aby ho nějakým způsobem důrazně chránila. Samozřejmě poměrně velkou radost z vytvoření obecních policií nebo z možnosti vytvoření si obecních policií měly radnice, protože policajty bylo potřeba, policajty nikoli strážníky, omlouvám se, městský policajt je strážník. Strážníky bylo potřeba vycvičit, vyzbrojit, obléknout, vybavit a samozřejmě to všechno byly drobné nákupy, obecní v uvozovkách drobné, které samozřejmě umožňovaly nebo otvíraly určitý korupční potenciál, že tato výbava samozřejmě vždycky vycházela dráž než u policie České republiky a samozřejmě umožňovala určité finanční úniky. Samozřejmě řada starostů apelovala nebo kladla důraz na založení své městské policie, protože v tom nějakým způsobem spatřovala posílení svého ega. Už lení pán za středověku, samozřejmě důkaz toho, že poleno drží, tak měl v nějaký ozbrojený skupině, družině, prostě v nějakých drábech a pohuncích, takže pochopitelně i ten starosta je posílen ve svém egu tím, že velí jakési ozbrojené skupince. Samozřejmě brzy po založení nebo po vzniku těch obecních policií se začaly objevovat na podezření nebo informace o tom, že městská policie ve spolupráci s radnicí nějakým způsobem ovlivňuje podnikatelské prostředí v obcích. Ten zákon, na základě čeho obecní policie jsou zřízeny, ten zákon 553, byl do dnešního dne již 13krát novelizován. Je to bohužel standardní obraz naší legislativy, že co zákon to paskvil, to znamená, že jestliže nám zákon platí 20 let, 13 novel, to máte nějakou 1,2 novely za rok, pardon, jedna novela za necelé dva roky, omlouvám se, takže samozřejmě ani ten zákon příliš kvalitní není a další věc, ten zákon byl novelizován i nepřímo, třeba novelizacemi zákona 361/2000 sbírky o provozu na pozemních komunikacích, takže samozřejmě těch novel napočítáme ještě víc prostřednictvím těch nepřímých novel, které přímo v tom zákoně nejsou uvedeny. Většinou šlo o novely, které spočívaly v posílení pravomocí obecní policie, protože ta obecní policie při tom svém vzniku, při tom roce 91 nebo v tom roce 92, na konci roku 91 byl zákon schválen, v roce 92 ty policie vznikaly, tak samozřejmě spíš byl koncipován s tím odůvodněním, že je potřeba potlačit tu obecní místní kriminalitu jako taková spíš bezpečnostní ostraha nebo bezpečnostní služba obce, zatímco postupem těmi novelizacemi samozřejmě ty pravomoce narůstají na takovou skutečně brutálnější represivní složku. Já tam samozřejmě uvádím nějaký ty nejdůležitější změny nebo nejdůležitější jaksi rozšíření pravomocí toho zákona 553, který se váže k obecní policii a ve vazbě i na ten zákon 361 sbírky. Musíme se samozřejmě zabývat tím, když hodnotíme činnost obecní policie a bavíme se o ní, kdo tam pracuje a jak tam pracuje. Takže strážníci, jak se oficiálně jmenují ty příslušníci této složité instituce, pracují v pracovně právním vztahu ve vztahu obci. Nejedná se o žádný služební poměr ve vztahu ke státu,
a tím pádem nepodléhají ani dozoru a kontrole orgánů, který je určen ke kontrole činnosti bezpečnostních složek. Dřív to byla inspekce ministra vnitra, nyní to generální inspekce bezpečnostních sborů podle nového zákona z loňského roku. Nadřízeným těch pracovníků nebo těch zaměstnanců je starosta obce nebo zastupitelstvem poměřený člen zastupitelstva. Struktury ministerstva vnitra nebo policie České republiky nemají vliv na řízení městské policie. Ti obecní policisté, proč tam lidi chodí, že jo, nebo proč se občané stávají strážníky nebo zaměstnanci městské policie, tak samozřejmě v prvním kole to byl příliv ze strany neúspěšných uchazečů o přijetí policie České republiky, kde jsou poměrně přísné jaksi vstupní podmínky a tyto vstupní podmínky ne každý byl schopen splnit. Jestliže toužil o práci v bezpečnostní složce, tak samozřejmě volil vstup do obecní policie, co by strážník, do pracovního poměru. To samozřejmě bylo zejména využíváno tím, že až do novely zákona, zákonem 274/2008, nebyla povinná maturita pro strážníka městské policie, to znamená, přijetí takového zaměstnance k policii České republiky bylo vyloučeno a strážník městské policie samozřejmě se zde uplatnil. Takže neúspěšní uchazeči o přijetí. Další poměrně, zejména v Praze, poměrně velmi zastoupená část strážníků jsou bývalí pracovníci, bývalí příslušníci policie České republiky, buď ty, kteří nějakým způsobem odešli prostě z důvodu toho, že se jim ta služba u policie České republiky nelíbila, nebo se nelíbil výkon služby jejich nadřízeným, ale samozřejmě velká část těchto příslušníků byli bezproblémoví policisté, kteří odešli z ekonomických důvodů. Máme v České republice poměrně pikantní zákon, který umožňuje příslušníkovi policie České republiky, v případě vojákovi, po 15 letech služby, nyní, dříve to bylo po 10 letech služby, odejít s takzvaným příspěvkem za službu. To znamená, jestliže příslušník policie nastoupí k policii v 21 letech, odslouží si svých 15 let, v těch 15 letech si udělá důstojnickou školu, staná jazykový kurzy, vystuduje si policejní akademii, vystuduje si na nějaké vysoké škole, nějaké doktorantské studium nebo něco podobného, stane se z něj specialista, připraví se na ten život dokonalým způsobem, dovrší věku 36 let, napíše si to do civilu a ejhle, stát mu vyplácí doživotní důchod. Je to samozřejmě v této době je to poměrně nepředstavitelné. Samozřejmě tento příspěvek za službu je hojně využíván, to znamená, že ty řady policie, místo toho, aby policie nějakým způsobem se ty lidi vzdělávala a ty vzdělaný lidi si hýčkala a samozřejmě motivovala je maximálně, aby odvedli tu práci, když do nich bylo investováno do vzdělání, zkušeností, praxe a něčeho možného, tak tito příslušníci policie České republiky odchází do civilu a samozřejmě z té špičky právníků, inženýrů, specialistů se stávají manažeři, ředitelé firem, soudci, státní zástupci. No a samozřejmě to, co není úplná špička, tak nachází třeba uplatnění právě u městské policie, kdy dochází u tohoto strážníka k souběhu příjmu příspěvku za službu a mzdy strážníka, která je samozřejmě vyšší než jeho původní služební příjem z titulu funkce příslušníka policie České republiky. Takže pochopitelně je to problém, který si společnost dělá sama. Ve chvíli, kdy v parlamentu nebo kdekoliv se začne hovořit o problému příspěvku za službu, tak samozřejmě všichni ti, kteří ten příspěvek za službu pobírají, hovoří o retroaktivitě a její nepřípustnosti a celkem zatím je patová situace v této oblasti. No a další osoby samozřejmě, které nastupují do pracovně právního vztahu k obecní policii, jsou osoby, které řeší nějakou svoji problematickou situaci.
Já jsem osobně díky teda tomu, že mám možnost se občas s těmito lidmi bavit asi víc než ostatní, tak nalezl jsem tam doktory přírodních věd, inženýry, strojaře, ekonoma. A jsou to lidi, kteří třeba buď, já nevím, díky nemoci, díky nějakým nepříznivým okolnostem, se dostali do svízelné situace a samozřejmě řeší tuto svízelnou situaci tím, že mají práci, u které mají, tak, jak se říká, čistou hlavu, postará se o ně obec, v řadě případů jim třeba dá ubytování, prostě dá jim poměrně volný režim, protože služba u městské policie je obdobná v obdobném režimu jako služba u policie státní 24-48, to znamená, on má poměrně dost volna. A nějakým způsobem prostě startují ten nový život. Shodou okolností třeba ten hrozně chytrý klub, doktor přírodních věd, ten tam vydržel rok a samozřejmě potom se chytil, udělal si nějaký konkurzy a už zase někde pryč. Samozřejmě, že činnost obecní policie má nějaký dopady pro Českou republiku. Dovolil jsem si ze statistik ministerstva vnitra, takže jedná se o oficiální čísla za rok 2010, několik čísel. Obecní policie pracovala ve 354 obcí a protože obecní policie může uzavírat takzvané veřejně právní smlouvy, to znamená, že obecní policie jedné obce více může působit na základě tohoto smluvního vztahu ve více obcích, tak dobrodění obecní, činnosti obecní policie zažívalo 6 milionů nebo 6,5 milionů občanů, kteří byli bydlištěm v obcích, kde městská policie buď je zřízena, anebo působí na základě té veřejnoprávní smlouvy z obce jiné. Vzhledem k tomu, že městská policie zaměstnává 10 tisíc, téměř 10 tisíc zaměstnanců, tak je to třetí největší ozbrojená složka v České republice, ale vzhledem k tomu, že se jedná o jednotlivé obecní policie, nemůžeme hovořit o jednotném velení a nějakém významu pro třeba obranné schopnost státu nebo něco podobného, protože samozřejmě každá ta obecní policie má svého nejvyššího velitele a to je právě ten změněný starosta nebo pověřený člen zastupitelstva. Obecní policie nastala téměř 5 miliard podle oficiálních výkazů ministerstva vnitra, jako já samozřejmě ty čísla nejsem schopný zkontrolovat, takže jeden strážník stojí téměř 600 tisíc na rok. Samozřejmě proti tomu má městská policie výnosy z udělených pokut a gro těchto pokut nebo těžiště těchto pokut jsou pokuty vybírané v dopravě. A je to 303 milionů, to znamená, že městská policie de facto kryje tímto výnosem asi 6,1% svých nákladů. A pochopitelně, že městská policie krom toho, že vybírá pokuty, tak samozřejmě činí oznámení, ať už na státní policii za přestupky, které sama není schopná nebo která není oprávněna ze zákona řešit, nebo na obce, které přestupky řeší ve správním řízení. Takže můžeme říct, že městské policie v České republice v roce 2010 zhruba mohly v uvozovkách, nebo jak si pejorativně řečeno, vydělali 400 milionů korun, což je zhruba 8% svých nákladů. Z toho samozřejmě z těchto čísel vyplývá ta maximální snaha zefektivnit činnost městských policií ve vztahu k výběru toho penízu, protože pochopitelně tento stav se na radnicích nelíbí, že vynakládají poměrně dost peněz a ten návrat je, bo ten výdělek je malý, takže pochopitelně o to se vedou ty tlaky a ty lobbystické skupiny, které v parlamentu působí, které se snaží nějakým způsobem automatizovat ten systém, zejména silniční buzerace tak, aby ta pracovní síla, samozřejmě toho městského policisty nevstupovala, strážníka nevstupovala vůbec, anebo jen minimálně. Dovolil jsem si nějakým způsobem vytáhnout legislativu, co městská policie vlastně může. Je potřeba připomenout, že se jedná o instituci, která má, nebo která víceméně je v režimu takzvaného pozitivního vymezení práva a povinnosti.
To znamená, na rozdíl od občana, který může dělat vše, co mu zákon nezakazuje, instituce smí dělat pouze to, co mu zákon nařizuje, anebo co mu zákon umožňuje. To znamená, že žádný ani státní, ani městský policista si nemůže dělat, co se mu líbí, ale musí pro ten svůj konkrétní čin, který dělá, mít vždycky oporu v zákoně. Takže samozřejmě obecní policista nebo obecní strážník, já se omlouvám, že si potřeba používám toho slova policie, ale je to strážník, je oprávněn požadovat po vás prokázání totožnosti, samozřejmě za podmínek, jestli je tam drobný písmen, bude to k dispozici. Strážník je to poslední, nebo jedna z posledních novel, strážník je oprávněn po splnění konkrétního úkolu obecní policie od jakéhokoliv občana vyžadovat věcnou osobní pomoc, třeba vám sebrat auto nebo něco podobného. Jo? Takže samozřejmě zase ten zákon stanoví podmínky, za jakých ten tom pomoc mu poskytnout ten občan musí a kdy tu povinnost nemá. Strážník je povinen zase, nebo strážník oprávněn za určitých okolností předvést osobu, odebrat zbraň, zakázat vstup na určitá místa, to se třeba zejména bude jednat nějakého nebezpečí, já nevím, bude padat někde barák, tak samozřejmě strážníci tam dají to svoje místo, městská policie zakážou vstup. Strážník je oprávněn otevřít byt nebo jiný prostor samozřejmě ve chvíli, kdy hrozí nebezpečí z prodlení, to znamená, že vynikal by plyn, hořelo by tam, nebo by se tam něco dělo, co samozřejmě by dávalo obavu o tom, že je ohrožen život, zdraví nebo majetek. Strážník je oprávněn odejmout věc, zase za přesně stanovených podmínek, znamená, že ta věc musí být nějakým způsobem odůvodněno, že ta věc může propadnout ve prospěch státu nebo obce. A strážník je samozřejmě oprávněn už dlouho, asi od roku 1998. Strážník je oprávněn použít technický prostředek zabrání odjezdu vozidla, takzvanou botu. A zase samozřejmě přesně zákon stanoví, kdy to může udělat a jak se musí chovat, když to udělá. Strážník obecní policie je rovněž oprávněn vstupovat do živnostenských provozoven, ale samozřejmě nemá to nic společného s prohlídkou nebytových prostor nebo něco podobného, musí to být pouze do prostor pro veřejnost, to znamená strážník v chrámě nikdy nesmí zapult. Strážník samozřejmě je pro výkon své činnosti oprávněn použít určité donucovací prostředky. V paragrafu 18 jsou nějakým způsobem vyčteny. Je to obdobné jako použití donucovacích prostředků u policisty policie České republiky. Chybělo v zákoně použití bout, opět novela na v roce 2000 a něco doplnila paragraf 18a, kdy oprávnila strážníka použít pouta. Zákon přesně stanoví, kdy strážník smí použít služební zbraň, což je paragraf 3, vidíte, pouze krátká střelná zbraň, jejíž majitelem je obec podle zvláštního zákona, ten zákon se jmenuje 119, zákon o zbraních a střelivu, takže když uvidíte strážníka městské policie, jako jaký se samopalem MP5, 58 a tak dále, jde většinou o exces, byť se tím nechají filmovat a hrajou si s tím, když mají naskládaný v autě brokovnice. To všechno je exces, protože pochopitelně není to služební zbraň a samozřejmě na tu zbraň se vztahuje zákon 119 v plné míře, to znamená, že pouze na služební zbraň a pouze na služební zbraň, kterou má strážník ve své pracovní době, se vztahuje třeba možnost, že nemusí být nošena skrytě. To znamená, jestliže nemůže být služební zbraní dlouhá zbraň a vidíte s tím strážníka, jak je s tím vidět, to znamená, ta zbraň není nošena skrytě, strážník porušil zákon 119 a mělo by s ním být zahájeno řízení třeba o odebrání zbrojního průkazu. Samozřejmě zákon stanoví povinnosti strážníkovi, potažmo i vedení obce, v případě, že strážník použije zbraň nebo donucovací prostředky. Samozřejmě ve chvíli, kdy dojde k neoprávněnému použití zbraně donucovacích prostředků a městská policie způsobí škodu, paragraf 24 samozřejmě zavazuje obec k náhradě škody, to znamená, že
tam může dojít třeba k situaci, že ta škoda bude veliká, obec kvůli tomu škodného konkurzu nedokáže to představit, co s tím, protože obec malá, škoda veliká, třeba nebude stačit ani prodej radnice. Bohužel novely zákona samozřejmě v rámci té módy, která zavedla úřad na ochranu osobních údajů a podobné instituce, který taky asi nemáme moc rádi, tak samozřejmě obecní policie dostala zmocnění zpracovávat osobní údaje, to je takové to focení, když je podezření, že pojedete rychlejc, tak vás nejdřív na fotě, potom zkoumají, jestli pojedete rychlejc. Samozřejmě pro tohleto je paragraf 24AB. Tak, samozřejmě to byly oprávnění obecního strážníka daná zákonem 553, ale i třeba zákon 361 2000 sbírky opravňuje obecního strážníka vykonávání určitých úkolů k určitým činnostem. Takže to je to, co nás asi bude zajímat nejvíc. Obecní strážník je oprávněn zkoumat, zda řidič není pod vlivem alkoholu anebo drog. To znamená, je oprávněn dávat dýchnout, potažmo dělat na tom papírku ty sliny, ten rozbor, že jo. To městská policie většinou nemá, takže má maximálně ty dregry a většinou to skončí tím, že stejně u toho, tomu se volá státní policie, protože pochopitelně ve chvíli, kdy obecní policista zjistí požití alkoholu, tak není oprávněn jakkoliv dál konat. Může jedině zavolat obecní státní policii a víceméně přinutit toho řidiče lapeného, aby vydržel na místě do příjezdu státní policie. Paragraf 27 samozřejmě opravně v odstavci 6 strážníka k tomu, aby nařídil odtah vašeho vozidla buď z vyhrazeného parkoviště, anebo z podle paragrafu 45 vozidla, které tvoří překážku na pozemní komunikaci. Strážník rovněž je, aby toto mohl konat, nebo aby mohl třeba zkoumat ten alkohol, tak je oprávněn zastavovat vozidla. Samozřejmě musí být ve stejnokroji. Buď je toto klasický, co je od začátku, před přechodem, to má ty oprávnění jako učitel z mateřské školy, ale pochopitelně, jestliže řidič vozidla nebo přeprava osoby podezřelá ze spáchání přestupku týkajícího bezpečnosti a plynulosti provozu na pozemních komunikacích. To znamená, jestliže usoudí, že nejde to úplně rovně, takže může to být podle alkoholu, tak usoudil a tím pádem on vyřkl podezření ve své hlavě, zastaví vás a může zkoumat právě třeba ten alkohol. Jo? Samozřejmě to podezření, který on má v hlavě, to je možný si stěžovat, je možný cokoliv, ale většinou ten zastavený nebo zastavovaný neuspěje, protože samozřejmě strážník bude říkat, měl jsem podezření, že... Bohužel zákon 411, který novelizoval zákon 361 2000 sbírky, to je ten paskvil, který zavedl bodový systém do zaneřádil náš právní řád bodovým systémem, tak rovněž umožnil obecní policii, aby měřila rychlost. Do té doby obecní policie nebyla oprávněna měřit rychlost, byť to samozřejmě v řadě případů dělala, ale teprve od novely zákona 411 obecní policie může měřit rychlost vozidel. A samozřejmě následkem toho, opět je to novela 411 2005 sbírky, bohužel obecní policie má podle paragrafu 123b zákona 361 povinnost řidiče, kterého pokutovala za budovaný přestupek, udat na příslušnou obec, kde je vedeno jeho karta řidiče, aby mu byly započítány body. Samozřejmě zákon 219/90 o přestupcích dává další pravomoci obecní policii. Půjdu zpátky. Jedná se samozřejmě právě o ty přestupky, které je schopen, nebo které svěřuje zákon do
možnosti vyřizování v blokovém řízení obecnímu strážníkovi. Je to právě to překročení maximální dovolené rychlosti. Je-li ten řidič změřen, je to porušení zákazu vjezdu a je to nedovolené stání nebo zastavení vozidla. Samozřejmě potom jsou tam nějaké jízda na kole, bruslích a takovéhle věci, ale to samozřejmě většina lidí nedělá, takže to není zas tak tady frekventovaný přestupek. Říkám, největší gro toho, co obecní policie dělají, je právě ta rychlost, parkování. To znamená, tam jsou zmocněni zákonem 200/1990 sbírky o přestupcích vybírat pokuty v blokovém řízení. To znamená, neoznamují ani na policii státní, ani na obec, ale můžou ten přestupek řešit na místě. Jednu věc k zákonu 200/1990 sbírky. Zákon 200/1990 sbírky vznikl hned po revoluci a víceméně byl to přestupkový zákon, nebo zákon o přestupcích, kde byl přestupkový proces popsán a současně jednotlivé skutkové podstaty přestupků. To znamená, že jestliže někdo byl popotahován za jednání, které bylo označeno za přestupek, tak to všechno bylo v tom zákoně 200, bylo to celkem jednoduché. V tom zákoně 200 se dočet, co mu hrozí, za co mu hrozí a jak s ním bude postupován, jaké má možnosti, já nevím, jednání před tím správním orgánem, jaké má možnosti odvolání a tak dále. Bohužel ministerstvo vnitra v průběhu času asi ne příliš kvalifikovaně přišlo na to, že provede takzvanou novelu správního trestání. Takže v současné době dochází k tomu, že ten zákon 219/90 sbírky je tunelován o ty skutkové podstaty přestupků. Takže přestupkové řízení, ten proces toho přestupkového řízení běží podle zákona 219/90 sbírky. Ale to, co jste vlastně spáchali, ten přestupek, se hledá v těch jednotlivých specifických zákonech. To znamená, že v současné době už nejsou skoncentrovány ty jednotlivá protiprávní jednání v tomto zákoně, ale každý si musí najít to, co může a nemůže v tom příslušném zákoně. To znamená zase, zákon 119 o zbraních a střelivu má svoji sekci přestupky a přestupku se dopustí ten, kdo, já nevím, nenosí zbraň skrytě. Takže to není v tomto zákoně, ale je to v tom jaksi přiléhajícím zákoně té problematice a pouze ten proces zůstává v tom zákoně 200, ale to jenom pro zajímavost. Nejdiskutovanější samozřejmě problematika nebo nejdiskutovanější oblast činnosti obecních policií a činnosti strážníků je doprava. Protože pochopitelně to, že řeší nějaký neoprávněný zábory v obci a občas třeba chytnou někoho v noci, kdo přelejzá někde plot, tak to samozřejmě až tak se jako nějak nehodnotí nebo nikomu to nevadí. Ale samozřejmě ta činnost obecní policie v dopravě je předmětem poměrně široké diskuze. V roce 92, kdy ty policie obecní vznikaly a ty strážníci první šli do ulic, tak samozřejmě ty pravomoce neměly. Ta jediná pravomoc byla trestat řidiče za neoprávněné vjetí do zákazu vjezdu, takže vím, že třeba obecní policie tady byla u Stavovského divadla, kde byl zákaz vjezdu a tam samozřejmě kasírovala. A jinak celkem se nic nedělo. Pochopitelně, tak jak rostly nároky, jak samozřejmě si jednotlivý radnice i vedení těch městských policií uvědomovalo, tak řidič je v současné době zhruba nejsolventnější a nejjednodušší obětí kohokoliv. Protože pochopitelně potrestat bezdomovce za to, že pozvracel veřejné prostranství, potrestat příslušníka menšiny za to, že tlačí vozík s železem a tak dále, je většinou velmi problematické, protože ta dotyčná osoba nemá peníze, není co sebrat. Ale potrestat řidiče, který má vozidlo, má pravděpodobně doklady, má pravděpodobně peníze, je poměrně velmi jednoduché a proto ty městské policie začaly chtít a žádat a lobovat si prostřednictvím starostů, kteří samozřejmě zasahují do senátu, do parlamentu, no tehdy ještě do parlamentu jenom,
tak si začali víceméně požadovat pravomoce nad vybíráním pokut v dopravě až do současného stavu. Samozřejmě, že ten finanční efekt je při té činnosti obecní policie vždycky preferován. To znamená, že já jsem nezažil nikdy, že by v Praze třeba před školou si městská policie hlavního města Prahy rozložila nádobíčko a měřila na přechodu pro děti, zda tam někdo kolem nejede rychlejc, ale samozřejmě máme desítky úsekových měření, možná se to stovky, obvodových měření po Praze, nejlépe na komunikacích, které stály obrovské peníze, které jsou třeba dálničního typu. Jo? To znamená, kde žádné nebezpečí nehrozí, ale naopak, kde je naděje na poměrně vysoký výnos. Poslední výkřik, který samozřejmě trvá asi 2 roky v Praze, je naprosté pohrdání intelektem občana tím, že se na dálnici dá 50 a teďka se zkoumá, jestli se podaří toho občana ponížit tak, že jako blbec jede 50 na dálnici, která stála miliardy a kde samozřejmě je bezpečná rychlost 130, a nebo jestli tento občan to ponížení nepřekousne a potom je samozřejmě předmětem buzerace. Vymlouvání se na jakési omezování hluku a tak dále, samozřejmě na to byly dělané měření a auto, který jede 50, vyluzuje podobný zvuk nebo podobný hluk jako auto, který jede 70, akorát vyluzuje taky víc emisí, ale to samozřejmě každému je jedno, když jsou peníze. Další velice diskutabilní věc je vybírání jaksi výpalného nebo pokut na místech, kde je příslušnou místní úpravou přikázáno řidiči, aby platil jakési výpalné za to, že tam zastaví. To jsou v Praze ty zelené, oranžové zóny a podobné věci, kde samozřejmě obecní policie svými strážníky se snaží postihovat řidiče za to, že příslušné výpalné nezaplatili. V řadě obcí je to trošičku problematické z toho důvodu, že ty prostory jsou pronajaté soukromým firmám k tomu, aby provozovali tato stání. To znamená, že ten obecní strážník tam de facto vstupuje do soukromoprávního vztahu de facto toho občana, nájemce toho místa, který si to místo nezaplatil, to stání, a té soukromé firmy, která to parkoviště jakoby provozuje. Samozřejmě, kam jsou kolem toho diskuze, jestli to jde nebo nejde, je jednoznačné stanovisko k tomu není. Obecní policie od víceméně svého založení samozřejmě zažívá excesy a pochopitelně excesy zažívá i policie České republiky, ale pochopitelně my můžeme říct, že bez obecní policie jsme se obešli, já vím, kolik let, bez státní policie se asi těžko obejdeme, takže ta tolerance vůči excesu obecní policie obecně ve společnosti je nižší, že jo. Samozřejmě, že základem toho je pochybná právní úprava, která staví policistu jako zaměstnance státu, policistu státního jako zaměstnance státu, jeho plat nebo jeho služební příjem je vyplácen přes ministerstvo vnitra a všechno, co třeba vybere na pokutách, nebo všechno jeho jednání, má možnost z tohoto titulu být jednáním nestranným, protože on z toho, že vás kasíruje za 1000 Kč na dálnici, že jste rychlejc, nemá ani korunu. Má svůj služební příjem v příslušné tabulce, v příslušné třídě a jestliže mu velitel za to dává nějaký odměny, tak je to samozřejmě chyba a nemělo by se to tak dít, ale rozhodně to v těch tabulkách zakotvený není. Bohužel v době, kdy jsem ještě byl ve státní správě, tak řada městských policií měla přímo pro své strážníky zakotveny pohyblivé složky mzdy podle vybraných pokut. Nevím, jestli je to ještě teď, ale jestli to tam není, tak je to určitě skryto. Takže to je, že velitel hodnotí podle výkonu a samozřejmě ten výkon vytáhne si šuplík a podívá se, kolik dotyčný strážník vybral. To znamená, že ten obecní policista je motivován na tom, aby to jednání toho občana, ať je to řidič nebo pejskař, to už je jedno, aby posoudil jako přestupek a domáhal se jakéhosi peněžitého plnění, protože pochopitelně
je na tom hmotně zainteresován. Je to totéž, jako by soudce byl hmotně zainteresován na tom, kolik lidí odsoudí na kolik let na tvrdo a kolik dám podmínku. Takže pochopitelně tady nemůže být ani řeč o tom, že to hodnocení toho jednání občana, který je nějakým způsobem předmětem té komunikace s tou městskou policií, takže je objektivní. Není tomu tak, protože samozřejmě příjem z té blokové pokuty je rozpočtem, příjem rozpočtu obce, strážník je placen z rozpočtu obce, to znamená, čím více vybereš, čím více dostaneš, na tím pádem těžko můžeš být objektivní. Ty nejčastější excesy samozřejmě zneužívání pravomoci, ať už je to úmyslný, nebo samozřejmě z nedostatku kvalifikace toho strážníka. V minulosti ty nejčastější excesy, třeba v Lázni Bohdaneč, Brno, bylo měření rychlosti v době, kdy to zákon nedovoloval. A samozřejmě postihování řidičů za domnělé nebo skutečné, to samozřejmě nikdo neví, oni to nesměli dělat, otázka, co na to k tomu měli, postihování řidičů právě za tyto domnělé nebo i skutečné přestupky, ale zákon k tomu tu městskou policii ty strážníky nezmocňoval, takže to dělat nesměli, bylo to jednoznačně porušení zákona. Tady v Praze jsme se setkávali s tím, že od roku asi 2002 na služebních oktávích měla obecní policie, městská policie hlavně města Prahy namontováno policie stop, to znamená možnost zastavovat z auta. Opět toto zařízení občas používali a až do novely zákona 361 to používat nesměli, takže zase opět řadu let ta obecní policie nebo ta městská policie postupovala v rozporu se zákonem a bohužel aspoň vidíte, jak je to lobby silný, místo toho, aby ti strážníci byli postiženi za to, že zneužívali svou pravomoc a nákupčí pracující pro obecní policii, pro městskou policii na městě Prahy byli potrestáni za to, že nakoupili zařízení, které policie používat nemůže a nesmí, tak se změní zákon, aby tento nedostatek byl zhojen víceméně ve prospěch činnosti té obecní policie. Takže jedno zneužití víceméně neřešíme tím, že potrestáme, ale řešíme tím, že pohneme ten zákon, aby to bylo jakoby v pořádku do budoucna. Pardon. Jo. Samozřejmě tím, že ta obecní policie není objektivní ze svého principu, ze své činnosti, protože pochopitelně má zájem na tom vybrat, potrestat, je na tom ten strážník finančně motivován, tak je známa i řada případů, třeba měl tady hovořit kolega Defense, který se tím zabývá, zabývá se tím řada právníků, právních kanceláří, kdy samozřejmě se stává obětí slušný občan, který obecní policista mu sdělí, obviní ho z přestupku, navrhne mu řešení blokovou pokutu na místě, neznalý občan zaplatil a pochopitelně na základě toho 23b tuším, byl oznámen a na základě těchto vadných jednání později občan přichází o svoji existenci, zejména, že to živnostník, nebo že to řídí z povolání a tak dále, tak pochopitelně tento občan je zlikvidován. Jo? Další věcí, která samozřejmě, kterou musíme považovat za exces u obecní policie, je ústrojová nekázeň. Jestli pamatujete rok 2004-2005 zimy, tak se po Praze začaly víceméně pohybovat takové mátohy. Člověk nevěděl, jestli natáčeli film o ústupu Němců od Stalingradu, anebo co se děje. Takže samozřejmě někdo to měl, část tom měla ušanku, nějaký kabáty černý, potom tam měl nějakou baseballku a tak dále, takhle to vypadalo. Takže samozřejmě vznikly dotazy na ústrojovou kázeň obecní policie, zejména v hlavním městě Praze. A opět to bylo řešeno tím, že místo toho, aby byl policista obecní nebo strážník potrestán za to, že vypadá jak hastroš, tak samozřejmě se příslušná vyhláška, která upravovala ústroj toho strážníka, tak se změnila a vydala se takzvaná vyhláška, která upravuje
pouze jednotící prvky toho strážníka. Takže se de facto ty baseballové čepice, že vypadají jako šašci, takže pochopitelně se to zlegalizovalo místo toho, aby se ten stav napravil. To je právě ten silný lobbying v parlamentu, těch starostovských lobby, který způsobí to, že to, co je špatně, místo toho, aby se to napravilo, tak se řekne, je to špatně, jak je to přežité špatně. No, samozřejmě, jak už jsem v úvodu uvedl, tak ta obecní policie sebou nese do obce určitou možnost korupce, ať už je to při vlastním vybavování té městské policie, při péči o jaksi hmotné blaho, anebo o následné řešení těch oznámení a těch poznatků, které ta městská policie přináší. Řada městských policií ve velkých obcích samozřejmě kašle na svůj účel, který je uveden v zákoně 253, a zřizuje struktury, které vůbec nemají s činností městské policie nic společného, třeba takzvané zásahové jednotky. Zásahová jednotka, to je jako já něco, co to má být, jo? Zásahová jednotka samozřejmě patří policii České republiky. Policie České republiky má republiku, celé území České republiky, zajištěno svými zásahovými jednotkami, včetně toho útvaru rychlého nasazení, a je schopna zajistit tento zásah na celém území státu. To znamená, jestliže si obecní policie v rámci toho, že třeba se jim líbí americké filmy z Divokého západu, zřídí zásahovou jednotku, jedná se o duplicitu, opět placenou díky zákonu o rozpočtovém určení daní z peněz daňového poplatníka, která je samozřejmě zbytečná, protože ten městský policista, městský strážník, jestliže najde jednání nebo setká se s jednáním, které vyžaduje zásah zásahové jednotky, tak samozřejmě od toho je policie České republiky, která je na to vycvičena, vyzbrojena, která třeba není omezena tím zákonem, že může mít pouze krátkou zbraň, ale přijede tam třeba skupina policistů ve speciálním výstroji s automatickými zbraněmi, s další pyrotechnika a podobné vybavení, které na to je. Takže opět se jedná o mrhání prostředků daného poplatníka a samozřejmě zneužívání a exces. Pochopitelně to, co jsem teďka nějakým způsobem načal s těma takzvanými zásahovými jednotkami, tak to je... To se váže na porušení toho paragrafu 20.3, který umožňuje tomu obecnímu policistovi jako služební zbraň, tomu obecnímu strážníkovi jako služební zbraň mít pouze krátkou zbraň. Jsou to opět, můžete si na YouTube najet víceméně záběry, kde obecní policie s tím, ty strážníci tam šaškují s MP5-kama, nevím, kde je vzali, s odstřelovacím flintou, nevím, kde to vzali, prostě se zbraněma, které vůbec jim nemají přijít do ruky. A samozřejmě tyto zbraně oni nemohou nosit v rámci výkonu své služby. Další věcí, kde byly zejména například takhle, kde jsem já zažil excesy, a nevím, jestli to trvá ještě teď, bylo provozování činností nemajících oporu v zákoně 553 tou obecní policií v nejmenovaném Středočeském městě. Moji kolegové třeba šetřili případ, kdy starostka zaúkolovala městskou policii tak, že tato provozovala půl centralizované ochrany a přes zpřízněnou společnost s ručením omezeným tuto kapacitu prodávala podnikatelům v obci. To znamená, že obecní technika, obecní strážník pracoval a samozřejmě zpřízněnému SROčku tekly nějaké peníze, je to rok 99. A jestli to funguje ještě teď, samozřejmě asi jo, ale asi to třeba dělají líp, nevím. Zvláštní excesy, samozřejmě zvláštním excesem, když pominu existenci obecních policií, tak zvláštním excesem v Praze jsou excesy ekonomické. Musíme samozřejmě ctít presumpci neviny, jsme jaksi zákonodbalí občané, to znamená, není možné se vyjadřovat v případu pana ředitele Potrouše. Nicméně stačí se podívat na vybavení městské policie, hlavně města Prahy,
kdy tady na parkovišti na Vltavě jsem viděl několikrát takovou tu tříkolku, co je v amerických filmech, tam musela stát aspoň milion, nevím, na co jim je, protože ta spojuje nevýhody motocyklu a automobilu dohromady. Viděl jsem samozřejmě je diskutovaný případ Znášedla, Hamrů, speciálních motocyklů, velmi rychlých motocyklů, to znamená, že samozřejmě buď se jedná o korupční jednání, to znamená tyto nesmyslné předměty, které s výkonem služby obecního strážníka nemají vůbec nic společného, tak buď jsou nakupovány za nějakou provizi někomu, nevíme komu, anebo se ty lidi prostě zbláznili a měli by být internováni blázinci. Jo? Protože nevím, na co je městskému strážníkovi hamr. Prostě nemá to opodstatnění vůbec v ničem, takže tam je samozřejmě i selhání toho dozoru, toho nákupu ze strany obce, že jo, která by samozřejmě tohle to měla zarazit a ve chvíli, kdy ten příslušný velitel i obecní policie přijde s takovým nápadem, že chce letadlo, helikoptéru, Znášedlo, ponorku nebo něco podobného, tak samozřejmě má být psychiatricky vyšetřen a vyhozen, ale to se bohužel v Praze nestalo. Další takový poměrně celorepublikově známý exces je městská policie Lázní Bohdaneč. Strážníci stáli opakovaně před soudem. První soud pamatuju někdy v 90. letech za opakované měření rychlosti, kdy to zákon samozřejmě těm strážníkům nedovoloval. Vybírali pokuty, dokonce snad bylo takové podezření, že jako ne všechny pokuty skončily v městské kase. Byl z toho soud, státní zástupce to nakonec nějakým způsobem ze soudcem dohodoval tak, že je to samozřejmě porušení zákona, je to zneužití pravomoci, ale že to jako mysleli dobře, tak zůstali nepotrestáni. Teď tam byl další soud, tam zase někomu vyrazili nějaký zuby a hráli si samozřejmě na jako takový ty Spojený státy, ty špatný filmy, které nějakým způsobem nám sem poštínila. Takže těch případů je tam celá řada, těch stížností je tam celá řada. Faktem je to, že tam velitelem městské policie Lázní Bohdaneč nějaký pan strážní Přehoř a už jenom podle vzhledu a podle toho, jak vystupuje třeba právě na tom YouTube, který doporučuji, aby si každý pustil, tak by spíš mu, jak si doporučil, hnědou košili a rok 1936 Německo, než demokratický stát, ale je to můj soukromý názor. Musím se zmínit o projektu, který Prahu straší už řadu let, asi o 7 let, a to je projekt tzv. Metropolitní policie. Tento projekt spočívá, je připisován teda doktoru Bémovi a spočívá v tom, že se v Praze by měla sloučit policie České republiky a obecní policie, městská policie hlavního města Prahy do jakéhosi primátorem řízené, tam jsou spory, jestli primátorem nebo krajským ředitelem, ale samozřejmě Bém vždycky říkal primátorem řízené složky, s tím, že policii České republiky by zůstaly pouze ty odborné útvary, jako je, já nevím, OKTE, kriminálka a tak dál. Pochopitelně tento projekt by znamenal výrazné zhoršení výkonu služby na území hlavního města Prahy nebo toho dotčeného města, to je zase jsou varianty, buď jenom Praha, nebo města na 100 000 obyvatel. A pochopitelně, já nevím, jestli máte přátelé, tak ve chvíli, kdy někdy z vašich přátel začal žít s partnerem, který byl významně intelektuálně slabší, tak většinou to skončilo tak, že ten váš přítel nebo přítelkyně se dorovnávali na úroveň toho novýho partnera a vy jste se s ním přestávali rozumět. Takže bohužel počítáme, že by to dopadlo asi i tak, kdyby se policie České republiky, která má svoje problémy, ale samozřejmě není na tom tak špatně jako obecní policie, kdyby se nějakým způsobem byla nucena spojit s tou obecní policií, tak pochopitelně rozhodně by to té úrovni toho výsledního produktu neprospívalo. V současné době už za ministra Jona v současné době se zdá, že aspoň dočasně toto nebezpečí pominulo a že policie České republiky jaksi nebude tímto způsobem dotčena. Je potřeba si položit otázku, když tady kritizujeme činnost městské policie,
tak je potřeba si položit otázku, jestli ji potřebujeme a jestli je pro nás důležitá, ale jestli třeba bychom neměli chtít zvýšení úrovně nebo zvýšení pravomocí té městské policie, abychom dosáhli nějakého cíle zvýšení bezpečnosti v naší zemi. Vzali jsme si údaje, které zveřejnilo ministerstvo vnitra, historické údaje z roku 1988, 1988, abychom zjistili potřebu policistů pro ochranu a víceméně udržení bezpečnosti na území, na historickém území Čech a Moravy. Takže, když to vezmeme z globálu, ve federálním ministerstvu vnitra a ministerstvech vnitra České socialistické republiky a Slovenské socialistické republiky v roce, nebo na přelomu let 88 a 89, kdy ta bezpečnost nějakým způsobem fungovala, a se ví, že fungovala zase až na ty excesy politické a jiné asi líp než dnes, tak sloužilo 61 tisíc příslušníků. Samozřejmě 61 tisíc příslušníků je obrovské číslo, ale od toho musíme odečíst příslušníky státní bezpečnosti, jejichž činnosti buď byly eliminovány, to byly ty negativní, anebo byly převedeny třeba na zpravodajské služby, jako BIS, to znamená to, co samozřejmě se dělat musí, tak to zůstává ve zpravodajských službách. Musíme odečíst příslušníky vojsk ministerstva vnitra, která neexistují, a musíme odečíst samozřejmě ty příslušníky, kteří sloužili na Slovensku. Dojdeme k číslu asi 33 tisíc příslušníků Sboru národní bezpečnosti, kteří zajišťovali na historickém území Čech a Moravy před rokem 89 blid a pořádek. Ale samozřejmě tehdejší policie, protože jsme byli tak trošku policejní stát, zajišťovala řadu věcí, které v současné době policie už nezajišťuje. Chodili jste si pro občanku k policajtovi, propas k policajtovi, když vám na dálnici vás zastavili, tak vás zastavili policejní technici, ty vám sebrali techničák a šli jste si ten techničák zase vyzvenout policajtovi, nikoliv na stanici technické kontroly. Auto jste převáděli na policii, to znamená, že zase musíme odečíst ty příslušníky policie, nebo tehdejšího Sboru národní bezpečnosti, kteří byli později zcivilněni a kteří teď jsou na obcích a vydávají ty občanky a evidují ty auta a podobné věci. To znamená, že v tehdejší době jsme měli na udržování klidu, pořádku a bezpečnosti na území Čech a Moravy něco pod 30 tisíc policistů nebo příslušníků Sboru národní bezpečnosti. V současné době policie České republiky má tabulkový stav asi 42 tisíc mužů a žen s tím, že nejsou naplněny a je to něco málo pod 40 tisíc. Plus k tomu nějakých 9 tisíc strážníků. A těch 9 tisíc strážníků bylo v roce 2010 a od té doby očekáváme, že došlo k nějakému nárůstu. A ty čísla samozřejmě můžeme jenom odhadovat, nemáme je v reálném stavu, nebo nemáme je ověřené. Takže vychází to samozřejmě podstatně víc, než v tom území Čech a Moravy v roce 88-89 zhruba o nějakých 20 tisíc lidí. Můžeme se na to podívat ale jinak. To znamená, kolik lidí připadá na jednoho policistu, potažmo strážníka, a když to vydělíme, to číslo, ten součet policistů a strážníků, tak nám to vychází, že tento pracovník nebo tento službu konající jedinec je na trošku více 200 lidí. A samozřejmě to je číslo velmi vysoké, já věřím, že jenom nejvyšší v Evropě. A ta naše bezpečnost, ač jako nejsme tady jako vysloveně ohroženi, nestřílí se na ulicích, ale samozřejmě tomuto číslu a těm nákladům, které jsou s tímto číslem spojeny, neodpovídá. V Předměchovské republice tohleto číslo bylo jeden strážník nebo příslušník sboru uniformované či neuniformované stráže na 340 až 350 lidí. To znamená, že to je poměrně velice razantní nárůst, přestože Česká republika se jeví nebo říká, že je demokratickým státem, kde jaksi
struktury policejní nevládnou nebo nejsou tou vedoucí silou. Takže z tohoto z těch čísel lze dovodit, že ta městská policie tak důležitá není a že kdyby jsme ji neměli, tak by se asi vůbec nic nestalo a že by bylo možné zredukovat i stavy u policie České republiky. Ale samozřejmě by to znamenalo změnit způsob práce u policie České republiky a ta změna práce samozřejmě by musela začínat v tom, že ta policie si vybuduje zpátky nějakou prestiž, vyšší než má teď. To znamená, že ty lidi budou respektovat, bude nějakým způsobem v té společnosti, ta společnost začne brát jako skutečně jako tu ochranu, nikoli v tu buzeraci, že ta policie dokáže identifikovat ty policisty, kteří se zašívají v kancelářích a nějakým způsobem dokáže vrátit do toho výkonu služby, že ta policie si stanoví priority a přestane to těžiště některých útvarů být v tom, že teda se buzeruje občan, který je sice solventní, nicméně teda pro tu bezpečnost státu neznamená žádné ohrožení a začne se nějakým způsobem potírat ta reálná skutečná kriminalita, že samozřejmě si přestane spousta policistů pracovat na zvažování kriminalizace alternativních politických názorů a podobné věci. Takže skutečně, že se teda oddělí to nebezpečné, co v té společnosti je, to se začne důsledně postihovat, a ten zbytek, že se nějakým způsobem nechá vejít. Jo, no a co s tím? Takže co s tím? Návrh řešení. Vrátit se k tomu, co říkal generál Chrvát, je možný si to najít na internetu, byli s ním v té době, když ještě byl naživo rozhovory, a to znamená, skutečně ty městské policie, ten zákon 553 nějakým způsobem nechat zemřít, nabídnout těm, kteří se chtějí vrátit do služby, nebo těch, kteří chtějí sloužit v České policii České republiky, mají na to kvalifikaci, mají na to odbornost, jsou příslušně bezúhonní, protože tam je třeba rozdíl, že obecní strážník předkládá výpis trestního rejstříku, zatímco samozřejmě policista, který nastupuje do služby, tak tam je zkoumán opis trestního rejstříku, což je samozřejmě úplně jiný pohled na bezúhonnost, tak ty samozřejmě přijmout, posílit jim policii České republiky, ten zbytek nějakým způsobem prostě by se měl asi začít živit nějakým způsobem jinak. Ale pochopitelně tato cesta bude velmi složitá právě pro ten poměrně významný lobbying parlamentu, což vidíme právě třeba v tom posilování pravomocí a v tom, že když ta policie začne něco páchat, tak se radši změní zákon, než aby se potrestala ta obecní. A to je samozřejmě zaprvé ty přerušení toky, které tam jsou, protože to samozřejmě není jenom o tom, že se jim koupí uniforma a že se jim koupí prostě naprosto nevhodná výzbroj, třeba jsem viděl obecní policii, která měla kolty 6-palcovou hlavní, a to existovalo. Tak, ale třeba v tom, že tam je spolupráce municipalit, takových těch organizací, které poskytují ty nejrůznější pasti na řidiče, ten Czech Radar a podobné věci a ty obecní policie. A samozřejmě i tam jsou nějaké finanční toky, které jsou matné, my je nevidíme, nemůžeme je prokázat, nicméně můžeme je tam tušit zatím a samozřejmě tu reakci na třeba nápad zrušit obecní policii, tak musíme očekávat, že ta odezva bude příslušně tvrdá tomu, že ten finanční tok nějakým zatím může být. A samozřejmě i musíme počítat s tím, že řada těch představitelů obcí by jakoby ztratila svůj suverenitu, kterou dokládá tím, že velí ozbrojené složce, takže samozřejmě tam je to ego, které nějakým způsobem tlačí na to, aby ta ozbrojená složka pod tím velením toho starosty existovala. Takže to jsou zhruba ty problémy, které by na té naší cestě byly. Děkuji za pozornost a jsem dispozici.